Ahoj všichni, vítám vás u první části mého let's play na hru The Sims 4 a v této rodince, kterou si za chvilku vytvoříme, budeme vlastně úplně všechno mít, všechny dodatky a tak, ale budeme mít vlastně ještě jednu rodinku a ještě jednu sérii a na té rodince si budeme testovat různé dodatky a td. Tak jo, já to zatím střihnu nebo pauznu a ukážu vám svoji rodinku. Jinak ještě budete mít moji rodinku na stažení na ID mysims.cz, takže když půjdete do komunity, zadáte si ID účet, tady tenhle můj, mysims.cz, tak vám vyjede vlastně všechno, co jsem tam nasdílel, takže tohle všechno máme v komunitě, na mém ID účtu, jinak vždycky to budete mít v popisu videa. Takže tohle jsou naši 3 hrdinové a první je Caroline Wall. Takhle vypadá v obličeji Caroline. Jinak postavu má docela pěknou. Její vlastnost, teda její aspirace je kurátorka a od toho se jí vyvine vlastnost sběratelka. A to znamená, nebo to nejde vlastně, aha, tak počkat, já to zobrazím, co to znamená. Kurátorka. Tato seminka chce být sbírkou všech možných i nemožných předmětů z celého světa. Pak tady máte sebejistá, to znamená, tito simíci si bývají jistí sami sebou. Pak je milovnice hudby, přírody. Tito simíci mohou ostatně nadšení vyprávět o přírodě a jsou šťastní, když mohou být venku. Ale je bohužel žárlivka, což je taková vlastnost, že bude hodně žárlit, která přibyla s aktualizací. Žárlivka. Tito simíci začnou žárlit mnohem snáze, pokud jsou pobližší své drahé polovičky, jsou ze sebe jistější a pokud svého partnera nebo partnerku už nějakou dobu nevidí, začnou být nervózní. Takže tohle je Caroline a tady máme dítě, který není tady těch našich hrdinů, ale je to Susan Wall a je to její sestra Caroline. Takhle vypadá, je to teda dítě. Takže tak, doufám, že se vám taky líbí tahle semenka. A její aspirace je divoká rošťanda, tito simíci chce být hravá a hbitá. A pak je knihomolka, těmto simíkům se čtení knih rapidně zvedne nálada. Dokážou si o nich hodiny povídat a rozebírat je ze všemi možných úhlů a pohledů. A potom je další simík a to je kluk, je to Lucas Snow, takhle vypadá v obličeji. Má docela jako pršáček, se mně zdá, ale jako má teda kérku ještě. Má docela i svaly a jinak mám jedinou kolekci a mám žádný dodatek nemám. Měla jsem hurá do práce a únik do přírody a přepichový večírek, ale to jsem měla ještě vlastně staženou verzi. Ale nevím, jestli jim budu něco dávat. Tak já to střihnu, naplánuju jim jeden obleček a zase se vám ozvu. Jinak mimochodem já jsem vám vlastně neřekl, že on je kulturista, tento simík chce na sobě dřít a stát se nejsilnějším ze všech. Pak z toho se vyvine dobrý metabolismus, simíci s dobrou metabolismem nemají problém zůstat v dobré formě a kondici. Je aktivní, to už si přečtete, nebo já vám to přečtu. Tito simíci bývají nabití energií, dokáží nabudit ostatní simíky a pokud nějakou dobu necvičí, naštvou se. Veselí, tito simíci bývají šťastně než ostatní simíci a borci a borkyně hýří sebevědomím, pokud jsou mezi svými a rádi to dávají najevo poplácení po zádech. Když se dívají na sport, nabíjí je to energií. Tak jo, já je OK, takže jsem tu. A první teda Caroline. V obličeji vypadá takhle, to jsem vám vlastně ukazoval, ale neukazoval jsem, jak je namalovaná a že tady má naušnici. A takhle vypadá její oblečení, každodenní, formální. S tímhle nevím, jestli jí to mám nechat, ale zatím jo, sportovní, na spaní, na večírek. Pardon, nějaký lak. Na večírek. Do vody. Ale samozřejmě tady mám nějaký prvky z báječné kuchyně. A další seminka je Susan Wall. Každodenní, no ty ponožky nevím, jestli ji dám, ale asi ne. Každodenní.
formální, to je ze svátku, sportovní, na spaní, na večírek a do vody. Tak jo, já jsem mám vlastně ještě, já pořád na toho Lukase zapomenu. Tak takhle vypadá každodenní Lukase. Formální, sportovní, ta kérka se mu hrozně hodí do toho, jak vypadá. Na spaní, na večírek. Možná bych mu mohl dát vlastně nějakou vrásku, protože on jako vypadá, že je hrozný jako puntičkář a tak, nebo jako takhle vrásku, že by měl. Ne, nebudeme mu to dávat. To je jako takový, že on je mladý, dospělej, no tak ať si užívá ještě bez vrásek. A do vody. Tak, a teď můžu říct a já jedu někam nastěhovat. OK, ale já si asi nejsem zatím rady, tak si zatím popovídáme, jinak nemám, já jsem říkal, že mám jenom báječnou kuchyni, ale můžeme je nastěhovat buď to do Newcrestu, do Lázeňské Lázy, nebo do Vrbové zátoky. Jako já bych chtěla je nastěhovat do Newcrestu, ale tam úplně nevím kam, protože tady mám jakoby soukromou rodinku, za kterou si hraju, tady. A tady tohle jsem dal jenom do sousední, aby tam nebyli sami, tady jsem přidal park a tady různý, jakože pozemky, třeba tady posilovna, bar, nevím. No, můžeme je nastěhovat jako sem, no. Jo, tak já je nastěhuji sem, je to 30x20, tak jo, tak já OK, takže jsem zpátky a už jsem je nastěhoval teda do toho Newcrestu. A bydlí tady v tomhle baráčku, který máte taky na stažení. Teda jestli ještě nevyšel tenhle díl, počkej, vy jste vlastně ode mě nemohli vidět žádné video, teda jako mohli, ale jako na jináčím kanále, ale já vám ukážu ten baráček, je fakt provizorní, zbylo nám jenom 453 simoleonů. Tady chtěl bych teda, aby vařila Caroline, takže Caroline tady má takovouhle kuchynku. Jsou tady samozřejmě prvky z kolekce, která se jmenuje Báječná kuchyně. Tady mají fakt dekorační, tady jim to posunu, dekorační stolek a televizku, ta je fakt jako malinká. A tady jsem se všiml, že jsem jim zapomněl vymalovat tu pokoj, takže já jim tam houpnu třeba nějakou tady barvičku, jakou bych jim tam mohl dát, nebo tady bývají pěkný třeba, tak tu růžovou určitě ne. Dáme jim tady tu světlou azurovou, jo, dobře, tak jo. Nevím, jak dlouhý tenhle díl je, ale podle mě tak možná 10 minut, nevím. Takže oni si aspoň můžou najít práci, samozřejmě Susan žádnou práci nebude mít, ona je vlastně chodí do školy. Takže tady máme vyberte kariéru pro semínku Caroline. Pro Caroline bych dal asi tu kulinářku nebo malířku, nebo ne, ona by mohla být, ona bude kulinářka. Nebo bude malířka? Ne, bude kulinářka. Kulinářka. Uvařte si doma večeři nebo namíchejte drink, přece umí každý. Kulinářská kariéra je pro všechny, kteří to chtějí dělat na úrovni a vydělat přitom peníze. Kariérní odvětví, šéfkuchař a mixoložka. Nabízená pozice, pomocná umývačka nádobí, což není moc dobře placené, ale pokud vím, když jsem já měl u Seminky na 10. úrovni, tak ona vydělávala třeba 500 na hodinu, takže přinášela domů třeba 5000, nebo já nevím takhle, kolik přinášela. Pracuje pondělí, středa, pátek, sobota, neděle a úterý, středa nepracuje. Tak jo, Caroline má práci. A teď si taky hledáš Lukasy.
Najdi si práci, Lukasi. Tak jo. A pro Lukas bude malíř. Stačí pár táhů štětcem a celý svět může být váš. Pokročte do světa umělců a získejte slávu. Vytvořte mistrovské hypersurrealistického díla neskrotné krásy, kariérní odvětví, mistr realismu a patron umění, nabízená pozice. Čistič palet. Má 21 semilonů na hodinu, pracuje od 9 do 17 hodin. A pracuje pracovní týden, teda 5 dní a pak sobotu, neděli nepracuje. Tak. Lukasovi možná potom změníme kariéru, ale protože mě